Kapitola 1. Podzimní déšť bubnoval do oken staré pražské kavárny u Zlatého Hroznu, která se nacházela v klidné uličce nedaleko Karlova mostu. Venku se šeřilo dříve než obvykle. Typický listopadový podvečer, kdy se nebe nad Prahou zbarvilo do odstínů olova a vlhkost pronikala až do kostí. Uvnitř však vládlo příjemné teplo. Vůně čerstvě mleté kávy se mísila s aromatem jablečného štrůdlu, který právě vyndali z pece. Pavel Novák seděl u okna, pohled upřený do deštivé ulice, zatímco jeho 6letý syn Marek bezhlasně plakal na židli vedle něj. Nebylo to poprvé tento týden, ani tento měsíc. Pavel už ani nepočítal, kolikrát viděl ty malé slzy stékající po tvářích jeho chlapce. 2 měsíce, už 2 měsíce uplynuly od pohřbu Lenky, jeho ženy, Markovy matky. Marku, prosím, zašeptal Pavel vyčerpaně, řekni mi, co potřebuješ, cokoliv. Chlapec pouze zavrtěl hlavou, slzy mu kapal na svetr, který mu upleťa babička. Pavel cítil, jak se mu svírá hrdlo. Byl úspěšný investiční bankéř, řídil oddělení s 20 zaměstnanci, denně rozhodoval o milionech korun, ale nedokázal utěšit vlastního syna. Všechny knihy o truchlení dětí, které přečetl, psychologové, se kterými mluvil, nic z toho nepomáhalo. Marek se uzavřel do vlastního světa tiché bolesti. Anna Svobodová si toho všimla okamžitě. Pracovala v kavárně u Zlatého Hroznu už 3 roky, od svých 23 let, a naučila se číst hosty jako otevřené knihy. Tento muž v elegantním obleku s unavenýma očima a tenkou linií stresu kolem úst a malý chlapec s prázdným pohledem, to nebyla běžná rodinná návštěva kavárny. Dobrý večer, řekla jemně, když přistoupila k jejich stolu. Mohu vám něco nabídnout? Pavel mechanicky objednal espresso a pro Marka horkou čokoládu. Anna si všimla, že chlapec ani nezvedl oči. Když se vrátila s objednávkou, déšť zesílil a ulicí se prohnala silná porivy větru, který clonil padající listí ze stromů. Tady máte, položila šálek před Pavla a před Marka vysoký skleněný pohár s horkou čokoládou ozdobenou šlehačkou a kouskem čokolády. A něco navíc, vytáhla z kapsy zástěry malý papírový čtverec. Zkus hádat, co to je. Marek poprvé zvedl oči. Anna pomalu začala skládat origami. Její prsty se pohybovaly jistě, přesně, vytvářely záhyby a tvary. Za chvíli v její dlani seděl dokonalý papírový jeřáb. Víš, v jedné zemi říkají, že jeřáby nosí přání, řekla Anna tiše, kladouc ptáčka na stůl před chlapce. Možná by sis mohl něco přát. Marek natáhl ruku, dotkl se křehkého origami. Nesměl se, ale aspoň přestal plakat. Pavel na Annu pohledl překvapeně. Byla to maličkost, ale více, než on dokázal za poslední týdny. Kapitola 2. Následující týden se Pavel a Marek vraceli do kavárny u Zlatého Hroznu každý podvečer. Stalo se to jejich rituálem. Něčím, co strukturovalo dny, které jinak splývaly v šedivou mlhu bolesti a rutiny. Pavel z práce odjížděl dříve, vyzvedával Marka ze školky, kde učitelky neustále hovořily o tom, jak je chlapec tichý, uzavřený, jak si nehraje s ostatními dětmi. Anna je vždy přivítala stejně vlídně. Postupně začala Markovi ukazovat další věci, jak správně zamíchat horkou čokoládou, aby vznikla dokonalá spirála, jak poznat čerstvý štrůdl podle vůně, jak se v odlesku okna večer zrcadlí světla Pražského hradu. Malé tiché momenty pozornosti, které nevyžadovaly slova. Jednoho večera, když déšť konečně ustal a nad Vltavou se objevil vzácný západ slunce, Pavel našel odvahu promluvit. Promiňte, oslovil Annu, když jim přinášela obvyklou objednávku. Chtěl jsem vám poděkovat. Za Marka. Nevím proč, ale s vámi je klidnější. Anna se posadila na okraj židle u jejich stolu, což byla v pracovní době trochu nezvyklá pozice. Kavárna byla téměř prázdná, jen starý pán u baru četl noviny. Viděla jsem tu bolest, řekla prostě, v jeho očích, znám ji.
Pavel se zadíval na její obličej, jemné rysy, unavené oči, které však obsahovaly jakési tiché pochopení. Vy také... Ztratila jsem bratra, přikývla Anna tiše. Před 4 lety, měl 19. Autonehoda na mokré silnici, cestou do Brna. Nějakou dobu jsem také nemluvila, nechtěla jsem. Slova mi připadala zbytečná. Marek zvedl hlavu, poprvé vědomě poslouchal dospělý rozhovor. Co vám pomohlo? Zeptal se Pavel. Jeho hlas byl plný zoufalé naděje. Čas, odpověděla Anna upřímně. A malé věci. Někdo mi ukázal, že svět má stále barvy, i když mi připadal jen černobílý. Moje babička učila mě origami, pletení, vaření, neskoušela mě nutit mluvit o bolesti. Jenom mi ukázala, že je v pořádku znovu cítit radost. Postupně. Pavel sevřel šálek v rukách. Nevím, jak to dělat sám. Jsem dobrý v číslech, v analýzách, v prezentacích, ale tohle, ukázal na Marka, tohle je mimo moje schopnosti. Nikdo to nedělá sám, řekla Anna jemně. Nemusíte být dokonalí, jenom musíte být tady. Následující den přišli do kavárny dříve. Marek se téměř usmál, když uviděl Annu. Ona mu ukázala, jak se skládá papírová lodička. Víš co, řekla, o víkendu, když bude pěkně, mohli bychom zajít na Karlův most a nechat jí plavat ve Vltavě. Co ty na to? Poprvé za 2 měsíce Pavel uslyšel Markův hlas. Ano, zašeptal chlapec téměř neslyšně. Prosím. Kapitola 3. Sobotní odpoledne bylo překvapivě slunečné, i když vzduch byl ostrý a chladný. Praha se leskla v jasném světle. Zlaté věže, oranžové střechy, mohutná řeka Vltava tekoucí mezi historickými mosty. Pavel se s Markem sešli s Anou u sochy svatého Jana Nepomuckého na Karlově mostě, kde turisté tradičně sahají na bronzovou reliefní desku pro štěstí. Je to krásné, že jo, řekla Anna Markovi, když se dívali na vodu pod nimi. Držela v ruce malou papírovou lodičku, kterou společně složili včera v kavárně. Marek přikývl. Stále mluvil málo, ale jeho oči měly trochu více života. Pavel si všiml, že syn se na Annu dívá s důvěrou, kterou nikomu jinému neprojevil od Lenkiny smrti. Víš, Marku, řekla Anna klidně, když se opírali o kamennou balustradu mostu, když můj bratr zemřel, myslela jsem si, že už nikdy nebudu šťastná, že bych zradila jeho památku, kdybych se smála nebo bavila. Chlapec na ní pohlédl velkýma očima, ale pak mi babička řekla něco důležitého. Řekla mi, že ti, kdo nás milovali, by nechtěli, abychom byli smutní navždycky. Chtěli by, abychom žili. Opravdu žili. A když jsme šťastní, oni jsou s námi v těch šťastných chvílích. Maminka by chtěla, abych byl šťastný? Zeptal se Marek tiše, slzy mu opět naskočily do očí. Určitě ano, odpověděla Anna. Poklekla před něj a podívala se mu přímo do očí. A víš co? Plakat je taky v pořádku. Slzy nejsou slabostí. Znamenají, že jsi miloval, že miluješ. A to je to nejkrásnější, co člověk může cítit. Marek začal plakat, ale tentokrát to bylo jinak. Ne tiché, samotářské slzy posledních týdnů. Pustil se do toho naplno, objal Pavla kolem pasu a jen plakal. Pavel také plakal, poprvé před synem a držel ho pevně. Anna jim dala prostor, odvrátila se a dívala se na řeku. Po několika minutách se Marek trochu uklidnil. Můžeme teď pustit lodičku? Zeptal se zastřeným hlasem. Jasně, řekla Anna s úsměvem. Spolu s Markem se naklonili přes balustradu a pustili papírovou lodičku do Vltavy. Všichni 3 sledovali, jak se malé origami točí v proudu, pomalu pluje pod mostem a mizí v dálce. Cestou zpět do centra Marek držel Pavla za jednu ruku a druhou ruku natáhl k Aně. Ona se zarazila, překvapená, ale pak jeho ruku vzala. Šli tak 3 po pražském nábřeží, mezi procházejícími se lidmi kolem cyklistů a běžců pod zlatým podzimním sluncem, které se začínalo sklánět k obzoru. Pavel věděl, že musí něco říct,
Ano, začal opatrně, když Marek zrovna krmil labutě u břehu kousky rohlíku, které jim Anna koupila. Nevím, jak vám to vyjádřit, ale pomohla jste nám způsobem, který jsem nedokázal sám. Marek, on s vámi mluví. Usmívá se. To je víc, než jsem dokázal za 2 měsíce. Anna se na něj podívala. Pane Nováku. Pavel, přerušil ji. Prosím, říkejte mi, Pavle. Pavle, pokračovala, nejsem odbornice, jsem jen garconka v kavárně, ale rozumím bolesti. A někdy stačí, když někdo rozumí. Je to víc než to, řekl Pavel upřímně. Vy jste mu dala naději. Ukázala jste mu, že je v pořádku cítit. Všichni ti psychologové, odborníci, mluvili metodami, technikami. Vy jste jenom byla člověk. Večer se vracel rychle. Obloha zrůžověla a pak zmodrala do temnoty. Světla města se začala rozsvěcet jedno po druhém. Pavel pozval Anu na večeři, ale ona zdvořile odmítla. Musela na noční směnu v kavárně. Ale zítra, řekla s úsměvem, můžete přijít na branč. Umím udělat výborné palačinky. Co říkáš, Marku? Chlapec poprvé za dlouhou dobu opravdu se usmál. Ano, s čokoládou. S čokoládou, slíbila Anna. Kapitola 4. Měsíc plynul a pražská zima se naplno rozvinula. Sníh pokryl střechy domů, Vltava tekla temná a studená, ale město vypadalo kouzelně, vánoční trhy, světýlka, vůně svařeného vína a trdla. Pavel, Marek a Anna se stali nerozlučnou trojicí. Anna poznala Marka způsobem, jakým to Pavel nedokázal. Ne proto, že by byl špatný otec, ale protože potřeboval někoho, kdo jeho bolest viděl zvenčí. Někdo, kdo prošel podobným údolím a našel cestu ven. Postupně se Pavel naučil být empatičtější, méně fixovaný na řešení a více soustředěný na naslouchání. Jednoho prosincového večera seděli všichni 3 v bytě Pavla, prostorném mezonetu s výhledem na Pražský hrad. Marek kreslil u stolu, zatímco Pavel a Anna pili čaj na pohovce. Víte, začal Pavel pomalu, když Lenka zemřela, myslel jsem, že náš život skončil, že budeme jen přežívat, ne žít, ale vy jste mi ukázala. Ukázala jste nám, že je možné znovu najít radost, i když bolest nikam nezmizí. Anna položila šálek. Bolest nikdy úplně neodejde, ale naučíte se s ní žít. Stane se součástí vás, ale ne vším, čím jste. Chci, abyste věděla, pokračoval Pavel, že jste pro nás udělala víc, než si dokážete představit. Marek mluví, směje se, vrátil se mu zájem o svět. A já jsem se naučil být lepším otcem, díky vám. Anna se zadívala ven z okna na zasněžené město. Můžu se na něco zeptat? Cokoliv. Co budete dělat, až nebudu potřeba? Až se Marek uzdraví úplně? Pavel se posadil rovně, překvapený otázkou. Co tím myslíte? Budete vždycky součástí našich životů. Pokud chcete být. Jsem jen garconka, řekla Anna ticho. Vy jste bankéř, žijete v jiném světě. Ano, přerušil ji Pavel. Poprvé ji oslovil křestním jménem přímo. Svět není o titulech nebo penězích. Naučil jsem se to tvrdě. Můžete mít všechno a být prázdný. Nebo můžete mít někoho, kdo rozumí, kdo se stará a být bohatý způsobem, který skutečně záleží. Marek přišel od stolu s kresbou. Podívejte, nakreslil jsem nás 3 na Karlově mostě. Byl to dětský obrázek, 3 postavičky s úsměvy, papírová lodička na modré řece, slunce svítící shora. V rohu obrázku byla malá postava, žena s křídly, která se dívala dolů a také se usmívala. To je maminka, ukázal Marek. Hlídá nás a je šťastná, že už nejsme smutní. Pavel a Anna na sebe pohlédli. Obě měli v očích slzy, ale dobré slzy, slzy úlevy, pochopení, nového začátku. Je to krásné, Marku, řekla Anna jemně. Můžu si ho nechat? Ano, přikývl chlapec, protože jste naše rodina.
3 měsíce po tom prvním podvečeru v kavárně u Zlatého hroznu, kdy malý chlapec bezhlasně plakal a jeho otec nevěděl, jak mu pomoci, se svět změnil. Ne dramaticky, ne naráz, ale pomalu, postupně, jako když slunce rozpouští ranní mlhu nad Vltavou. Anna se stala součástí jejich života, ne jako náhrada Lenky, to by nebylo možné ani správné, ale jako nový začátek, nová kapitola. Pavel se naučil, že síla není v kontrole, ale ve zranitelnosti. Marek se naučil, že je v pořádku plakat, ale také se smát. A Anna objevila, že pomáhat ostatním zahojit jejich rány pomáhá zahojovat i její vlastní. Když se dívali ven z okna na zasněženou Prahu, na lichty Karlova mostu, na zlatou kupoli Národního divadla, věděli jednu věc s jistotou. Život pokračuje. Bolest nezmizí, ale transformuje se. A s správnými lidmi po vašem boku můžete najít cestu zpět do světla. Venku začal padat nový sníh, každá vločka jedinečná, křehká, krásná, stejně jako každý okamžik života, který máme společně.